Jestliže je úterý teď se mi chtělo říci, musíme být v Belgii jak zněl titul jednoho amerického filmu z roku 1969. Ovšem, my nejsme v Belgii, my jsme na vlnách svobodného rádia a máme před sebou hodinku nazvanou, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Bylo toho hodně a hodně se nevejde ani do té následující hodiny. Inu doba je těhotná událostmi. Tak se nezdržujme a jdeme na to. CZ24 News přinesl překlad článku Tylera Dardena z blogu Zero Hedge. Unipolární řád skončil, Západ zamířil k výměně elit. Rusko z toho vychází silnější, hlásá Putin. Ruský prezident Vladimir Putin v dalších prohlášeních pronesených před Sanpeterburským mezinárodním ekonomickým fórem zdůraznil, že antiruské sankce jen vybuchly do tváře lidem v EU. Vyhlásil konec unipolárního světa, jaký známe slovy. V uplynulých desetiletích se sformovala na naší planetě nová mocná centra – z nichž každé vyvíjí svůj vlastní politický systém a veřejné instituce a samozřejmě mají právo se bránit, aby si zajistili národní suverenitu. Mluvíme o reálných procesech, o skutečně revolučních tektonických změnách v geopolitice, v globální ekonomice, v technologické sféře, v celém systému mezinárodních vztahů. A dále podle překladu státem podporovaného média. Ruský prezident kritizoval Evropskou unii za rozhodnutí uvalit antiruské sankce, jenž prohlašoval za potrhlé a nemoc domyšlené. Putin řekl, že jejich záměrem bylo rozdrtit ruskou ekonomiku na jeden zátah, s dosažením toho ale zkrachovali. Politici z EU naopak zasadili těžké rány svým vlastním ekonomikám, rozpoutáním ohromné inflace, zdůrazňoval prezident. Odhadl, že náklady na toto sankční šílenství budou jen za letošek kolem 400 miliard dolarů a poukázal, že z těch opatření se stanou břemena na medrech běžných lidí. Jak ruský prezident tvrdil, Moskva je s lidmi, kteří chápou, co se bude dít, připravena vést rozhovory o normalizaci logistiky a dopravy stejně jako o zvýšení exportu hnojiv a potravin i přes spekulace o tom, že Rusko blokuje ukrajinské dodávky. Je jasné, proč vedli tu propagandistickou kampaň, k čemu jsou všechny ty věžby o 200 rublech za dolar ve směném kurzu, a o čem jsou všechna ta povídání, jak naše ekonomika skolabuje? To všechno bylo a nadále to zůstává nástrojem informačního válčení ve snaze o psychologický tlak na ruskou společnost. Pokračoval s dalšími poukazy na to, že některé globální měny páchají sebevraždu. O EU řekl, Evropská unie už úplně přišla o svoji politickou suverenitu a její byrokratické elity tančí, jak píská někdo jiný, kdy spolknou cokoliv, co je jim řečeno zhora, hora, a ničí své vlastní obyvatelstvo a svou vlastní ekonomiku. Řekl, že na západě dojde k výměně elit v rámci revolučního posuvu spuštěného ukrajinskou válkou a namyšleným přestřelením od USA a Evropské unie. Taková odtaženost od reality, od požadavků společnosti nevyhnutelně povede k vzepětí populismu a k růstu radikálních hnutí, k závažným sociálním a ekonomickým změnám, k degradaci elit a v blízké budoucnosti i k výměně elit, říkal Putin. V tom projevu v podstatě prohlašoval, že i přesto, že se Západ pokouší poškozovat ruskou ekonomiku a srazit ji na kolena, tak tyto snahy monumentálně zkrachovaly a vybuchují Západu do tváře. Formuloval to Putin: Ukrajina se v pátek právě dočkala ohromné posily ve své snaze o členství v EU. Kdy výkonná složka tohoto bloku 27 národů dala plnou podporu jejímu statutu kandidáta. Předsedkyně Evropské komise Uršula von der Leyen poprvé oznámila, že komise doporučuje, aby Ukrajina dostala status kandidáta. To je samozřejmě pochopitelně podmíněno tím, že země provede četné další reformy. Dále v proslovu z Bruselu řekla, podle názoru komise Ukrajina jasně předvedla aspiraci této země a její odhodlání žít podle evropských hodnot a standardů. Von der Leyen dále přidala. Všichni víme, že Ukrajinci jsou připraveni zemřít za evropskou vizi a my chceme, aby s námi prožívali evropský sen. Ano, Ukrajina by měla být jako kandidátská země vítána, Zakládá se to na uznání, že byla odvedena dobrá práce, zbývá ale ještě další důležitou práci odvést, řekla von der Leyen. Den předtím ve čtvrtek francouzský prezident Emmanuel Macron, německý kancléř Olaf Scholz a italský premiér Mario Draghi cestovali vlakem do Kieva, kde vyslali jednotné a silné signály o podpoře Ukrajině během ruské invaze. Veřejně podpořili ukrajinskou cestu do EU a naléhali na okamžitý status kandidáta EU. Francie v současnosti zastává rotující prezidentství EU. Její vůdce Macron v Kijevě o kandidátském statutu do EU řekl. Tento statut bude doprovázet rozpis plnění a bude se rovněž brát ohled na situaci na Balkáně a v sousední oblasti, zvláště v Moldávii. Když předkládal Moldávii, chyběly jakékoliv zmínky o Gruzii, o níž se neuvažuje, kvůli čemuž zuří gruzinští vůdci, kteří Bruselu zlořečí. Pokud jde o Ukrajinu, tak i s nadšenou podporou od vůdčích zemí EU proces vedoucí členství ještě podle očekávání potrvá roky a dost možná, jak někteří činitelé varovali, i desetiletí. Později v pátek ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský uvítal rozhodnutí o kandidatuře do EU jako pevní krok na cestě ke členství v EU, která jistě přiblíží naše vítězství. Poděkoval von der Leyen za historické rozhodnutí komise, která však čeká na formální schválení 23. a 24. června na samitu EU – Zelenský řekl, že jeho země se lačně těší na pozitivní výsledek. To vypadá dost těžce na pozadí rozhodnutí Moskvy z tohoto týdne vystupňovat tlak na Evropu drastickým omezením toku zemního plynu k jejich největšímu zákazníkovi v západní Evropě, což vyhnalo ceny energii do výšin. Ruský prezident Vladimir Putin v prohlášení vydaném ve stejný den jako oznámení předběžného schválení kandidatury do EU zdůraznil rostoucí náklady zatvrzele pro ukrajinského postoje Evropy a proti ruských sankcí. Odhadl, že Evropská unie si svými několika vlnami sankcí dosud uvalenými na Moskvu způsobí státu nejméně 400 miliard dolarů. Opětovně odmítl odpovědnost za globální hospodářský pokles tvrzením, že ta inflace, náklady na energie a potravinová krize jsou všechny spojeny s politikami západu. Dále předpověděl potenciálně katastrofální vývoj pro globální dodávky potravin, které jsou už ohroženy. Kdy podle News putin předpovídal že nedostatek hnojiv by mohl vyhnat ceny potravin ještě výše s dodatkem, že Rusko může své exporty hnojiv a obilí zvýšit. Rovněž tvrdil, že ty chmurné předpovědi o stavu ruské ekonomiky se nenaplnily a že jeho vláda úspěšně zastavila růst domácí inflace. Po vrcholu 17,8% je teď inflace 16,7% a dále klesá, řekl z poukazy, že veřejné finance jsou stabilní a úřady přijímají opatření k dalšímu schlazení ekonomiky. V tomto prohlášení Putin však zdůraznil, že z krize produkce hnojiv a potravin, spuštěné s rozpoutáním války, nelze obvinovat Rusko, přičemž říkal, že to ještě není dnešní problém, s poukazy, že patřičné kroky a reakce západu by mohly nadcházející krizi rozptýlit. Vůdci Spojených států přesto stupňují útoky obvinující Putina, co všechno zastavil, z těžkého globálního nedostatku hnojiv, jak ve čtvrtek na půdě Kongresu argumentoval reprezentant Kána, když Kongres přijímá kroky pokoušející se zaštítit před nadcházejícími dopady tohoto amerického farmáře a tudíž i tamní spotřebitele. Na řadě je Echo 24. Tolik raket vyrobí USA za čtyři roky. Západ prohrává s Ruskem ve výrobě munice. Ruská invaze na Ukrajinu dokazuje, že tu stále panuje věk průmyslové války. Masivní spotřeba vojenské techniky, vozidel a munice vyžaduje rozsáhlou průmyslovou základnu bojujících zemí. Kromě technického vybavení a zásobování armády potravinami je náročnou disciplínou také zásobování municí. Míru spotřeby, vybavení a dostatku střeliva během válečného konfliktu může udržet pouze rozsáhlá a kvalifikovaná průmyslová základna. To může být varováním pro západní země, které omezily vojenské průmyslové kapacity a bojovou připravenost. Rusko během tří měsíců bojů vypálilo čtyřnásobek roční produkce pro americkou armádu, píše britský Royal United Service Institute, který se po 200 let zabývá bezpečnostními analýzami. Pro rusko-ukrajinský konflikt nejsou k dispozici přesné údaje o spotřebě munice, ale pouze odhady. Rusko mělo spotřebovat téměř 7000 dělestřeleckých nábojů za den, uvádí ruské ministerstvo obrany. Během dlouhotrvajícího válečného konfliktu je velmi pravděpodobné, že vítězem bude ten stát, který má silnější průmyslovou základnu. Země musí mít buď svoji vlastní výrobní kapacitu pro výrobu obrovského množství munice, anebo musí disponovat jiným výrobním odvětvím, které je možno rychle uspůsobit k výrobě střeliva. V současné době Spojené státy snižují zásoby dělostřelecké munice. V roce 2020 klesly nákupy dělostřeleckých nábojů o 630% na 425 milionů dolarů. Roční americká produkce dělostřelecké munice by vydržela pouhých 10 dní až dva týdny bojů na Ukrajině. O moc lépe na tom není ani Británie nebo Francie. Británie vyčerpala své vlastní zásoby během pomoci okupovaným Ukrajincům a ocitla se na hranici vlastní obrany schopnosti. Obrovské jsou také výdaje na řízené a balistické střely. Rusové během války na Ukrajině vypálili 1100 až 2100 raket. Zatímco USA ročně nakupují 110 řízených střel Prims, 500 střel Jasn a 60 řízených střel Tomahawk. Rusko tak během pouhých tří měsíců bojů vypálilo čtyřnásobek roční produkce americké armády. Zapínání a vypínání zbrojního průmyslu Jedním ze zásadních předpokladů pro dostatečnou schopnost muniční výroby je možnost libovolně zapínat a vypínat průmysl. V civilním sektoru mohou zákazníci zvyšovat a snižovat své objednávky, zatímco výrobce je ovlivňován poklesem objednávek. U vojenských produktů to tak nefunguje, jelikož zákazník střelecké granáty je pouze jeden jediný armáda. Jakmile objednávky vypadnou a válka skončí, tak výrobce musí zavřít výrobní linky a snížit náklady, aby udržel podnikání. Vytváření nových kapacit je nákladné a náročné. Stejně složité je sehnat kvalifikované a schopné pracovníky. Mnoho starších zberňových systémů a munice se vyrábí prakticky ručně, a vyškolit nové síly je časově i technicky náročné. Komplikací může být také fixace a závislost na dodávkách dílů a komponentů ze zahraničí, někdy i z nepřátelské země, nebo komplikace ohledně zámořské distribuce. Americká vláda uvádí, že míra výrobních závodů pro střelivo a munici se od éry větnamské války rapidně snížila z pěti producentů na jednoho jediného. To radikálně ovlivnilo válku v Iráku. Kdy americká armáda musela nakupovat britské a izraelské střelivo? V jednu chvíli museli američané otevřít sklady z dob druhé světové války a z větnamského konfliktu. Podle jedné z vládních analýz bylo na zabití jednoho povstalce vypotřebováno 250 000 ran, což údajně odkazuje na neuvěřitelnou neefektivitu vojáků a nepřipravenost armády. Teď ruský nápor na Ukrajinu spotřebovává munici rychlostí, která výrazně převyšuje americké prognózy a produkci munice. Aby mohly Spojené státy a Západ fungovat jako arzenál demokracie během obrany Ukrajiny, musí disponovat dostatečným průmyslovým zázemím pro výrobu a distribuci střeliva, zatímco Rusku stojí v zádech silný průmyslový spojenec v podobě Číny který ale dosud na ruskou frontu neposlal žádnou dodávku zbraní. Rozbijte Rusko, abyste zachránili liberální pořádek. To je titulek ze Zjedavce, který přinesl překlad komentáře Alastera Kruka na English Aladin.net. Berlusconi v Il Giornale napsal že Západ je izolovaný kvůli své ukrajinské monománii. Reakce Západů na Ukrajinu byla jednomyslná, ale co máme na mysli Západem? USA, Evropa a některé země Tichomoří s tradičními vazbami na USA, včetně Austrálie a Japonska. A z jiných zemí světa? Skoro nic. Přesně tak. Problém Ukrajiny je vnitroevropský boj o identitu, který se datuje od pádu Říma. Je jasné, že blízkovýchodní státy v tomto konfliktu vystupují jako vnější pozorovatelé, ale to neznamená, že se nestanou náhodnými oběťmi evropského střetu. Určitě budou. Západní establishment ve své zuřivé touze ublížit Rusku v podstatě narušil křehkou rovnováhu, která je základem globalistické finanční struktury. Impulzivně a bezmyšlenkovitě osvobodili zboží od potravin po energii a vzácné prvky tak, že jeho cena raketově vyletěla vzůru. Opět se ukázalo, že toto zboží má svou hodnotu. Namísto toho, aby byly uzavřenou kolaterálovou základnou pro pyramidovou hru s pevným základem aktiv oceněným ve fiat měně, kterou inflace každý rok pohltí, se komodity spíše než fiat dolary nebo eura stávají cenou měnou, na kterou se zvenčí obracejí jako alternativní způsob obchodování. Samozřejmě to nevychází pouze z Ukrajiny. Do hry vstupují další klíčové faktory. Za prvé, představa Krungmanovi ekonomiky, že vlády musí tisknout, aby utráceli. Zvýšení vládních výdajů již podpořilo inflaci před událostmi na Ukrajině a nyní podkopává důvěru v devalvaci fiat měn, které nemají žádné mechanizmy na úpravu hodnoty. Druhým faktorem je závazek západní elity ke globálnímu přechodu, tedy rychlému útěku od fosilních paliv. Proč je to chyba? Protože když slyšíte nevyvratitelná prohlášení, jako věda prokázala, uvědomíte si, že máte co dočinění s kultem, nikoli s vědou. V absolutním pojetí tento kult netoleruje žádný jiný přístup nebo širší úhel pohledu který by mohl kvalifikovat metapříběh. Evropa už přispěchala k přechodu. Ukrajina zjevně slouží jako jakýsi akcelerátor, pompézním jazykem řečeno, odvykající Evropu od energetické závislosti na Rusku. Pokud to však ke zvýšení cen komodit nestačilo, Evropa se překonala tím, že prosazuje zákaz nákupu energie z Ruska Což krizi dále prohlubuje. Ceny vzrostly, protože Evropané budou platit více za alternativní energii, i když se komplexnější zákaz ukáže jako nemožný. Dobrá jedna věc je, aby Evropa a USA řekli, že nadcházející inflace, průmyslová recese, potravinová nouze, která se ještě zhorší, a hladomor, který zachvátí celou společnost, za to stojí. Toto znovu potvrzení liberálního řádu záchranou Ukrajiny, i když sebou nese riziko ekonomického kolapsu Evropy, je plně ospraveditelné ponížením Putina za každou cenu. Proč by ale také nekomoditní výrobci na Blízkém východě měli platit tučnou cenu za evropskou ješitnost? Jak naznačil Berlusconi, tyto státy nemusí nutně vnímat Putina nebo Rusko jako svého nepřítele. Mnozí v nich vidí spíše potenciálního spojence, ale Blízký východ, Afrika a Latinská Amerika rozhodně nemají nic společného s pořádkem založeným na pravidlech zavedených v USA. Nemají důvod se zapojovat do tohoto vnitroevropského kočičího souboje. To, co čeká jejich společnost, však ukazuje zlověstné znamení události na Sri Lance a Pákistánu. Pákistán musí v příštím finančním roce splatit více než 21 miliard dolarů zahraničního dluhu. Potýká se také s masivní inflací potravin a narušením dodavatelského řetězce, proto má vláda v úmyslu dovést alespoň 3 miliony tun pšenice a 4 miliony tun oleje na vaření, aby zmírnila nedostatek. V Karáčí se zároveň kvůli rostoucím cenám elektřiny zavírá asi 40 tisíc továren, takže práce je téměř nemožná. Zdá se, že elity fascinované svou přechodnou agendou ztratili ze zřetele pravdu, že energie, lidské a fosilní, potraviny a materiální zdroje je ve skutečnosti ekonomika. Jedna část elity vidí krizi spíše jako příležitost, i když bolestivou, k urychlení přechodu. Zdá se, že nyní zoufalý západní establishment má v úmyslu vést polovojenskou loutkovou dlouho opotřebovávací válku, aby oslabil Rusko. Bohužel tato strategie pravděpodobně mnohé vyhladoví k smrti. Výkonný ředitel Světového potravinového programu varoval, že 49 milionů lidí ve 43 zemích bude brzy čelit hladu. Potravinovou krizi stejně jako inflaci nespůsobuje Ukrajina, i když situaci velkého producenta pšenice, utápějícího se v konfliktech, ji jistě zhoršuje. Potravinová krize přímo souvislí s přechodnými faktory, jako je ekologizace výroby potravin, a také se strukturálními změnami v neoliberální ekonomice, kde výroba potravin byla offshore. Zvrácenost celé této rýsující se bolesti spočívá v naprosté nonšalanci. Evropa si před zahájením sankční války nepromyslela svou strategii sankcí proti Rusku, byla plně přesvědčena, že Rusko se téměř okamžitě zhroutí. Ministerstva zahraničí, která plány vytvářela, ani na chvíli nezvažovala možnost, že Rusko neutrpí ekonomický kolaps, natož aby se jeho ekonomika stabilizovala, jak se stalo. A plánovači nedomysleli dopad jejich proxy války na ruské veřejné mínění. Bez dlouhého přemýšlení předpokládali, že ruské ozbrojené síly jsou tak slabé, že musí nutně prohrát nikdy nediskutovali o možnosti přitvrzení veřejného mínění v průběhu vojenské operace. Spíš považovali za samozřejmé, že ruské veřejné mínění se obrátí proti Putinovi, až se příliv obrátí proti ruským silám a že bude sesazen z úřadu. Myšlenka, že by Rusko mohlo na Ukrajině vyhrát, byla na západě považována za projev neloyality, neli přímo zrady. Vedoucí představitelé EU budou nakonec muset čelit nelibosti svých voličů nad takovými závažnými nesvéprávnými úsudky, umocněnými triumfálním propagandistickým náporem, který je zřejmě oklamal. Podstatné však je, že tyto různé neduhy západního ekonomického systému jsou strukturální. Čerstvé vedení nebude mít možnosti řešit mávnutím kouzelné hůlky. Co tu máme dál? Skrytou pravdu. Pár provokatérů v uvozovkách pár provokatérů demonstrovalo v Moldávii proti šílené drahotě. Pár pomatených jedinců, kolem 40 tisíc, dle policie průvod necelých tří tisíc zmanipulovaných propagandou demonstrovalo v Kišiněvě, proti šílené drahotě a za odstoupení vlády. Asi je zmanipuloval Putin. Strážci zákona řekli zpravodají Ria Novosti, že na náměstí nebylo více než tři tisíce demonstrantů. Oficiální údaje budou předloženy později. Pro úplnost, skvělá psychoanalytička z emigrace Havlova Džamila to věděla už dávno. Na začátku května Putin chce vytáhnout moldavské ESO. Podle důstojníků ukrajinské kontrarozvědky má plán invaze do Moldavska na 9. května. Chystá se tam výsadek ruských vojáků, letadla a vrtulníky budou létat z okupovaného Krymu. Přidají se uměle vyvolané protesty v Kišiněvě. Demonstranti vyjadřují nespokojenost s rostoucími cenami potravin a vysokými tarify za energie. Demonstranti skandují předčasné volby, pryč s úřady, rezignace, pryč s Majou Sandu. Národní statistický úřad oznámil, že průměrná roční inflace v květnu byla 29,5%. Ceny potravin vzrostly o 32,5%, nepotravinářského zboží o 21,45%, služeb poskytovaných obyvatelstvu o 35,27%. Opozice obvinila vládu a vládnoucí stranu akce a solidarita z hospodářské krize v zemi. V Kišiněvě a řadě lokalit se konají protivládní schromáždění, při níž je slyšet rozhořčení nad rostoucími cenami a nečinností úřadů. Jamila je jasná, ale není divné, že všechny vlády Evropy mimo Maďarska vyřvávají o rozkvetlé zahradě Evropy a lidé si myslí něco jiného? A je to někde ve zprávách? A teď něco zajímavého z CZ24 News. Indie nakupuje levnou sankcionovanou Ruskou ropu a prodávají ji do USA a EU s obrovským ziskem. Indie podle zprávy ve Wall Street Journal skupuje levnou sankcionovanou ruskou ropu, rafinuje ji a poté ji prodává do USA a Evropské unie s obrovskými zisky. USA se zdráhali dát Indii povolení k nákupu ruské ropy, ale Indie pohrozila, že se vzdá svého spojenectví s Amerikou a vstoupí do aliance s Čínou, pokud se USA odváží Indii sankcionovat. Zatímco Američané a Evropané jsou nuceni platit rekordní ceny za plyn jako cenu za to, že se postavili za svobodu, Svobodná země Indie kupuje ropu z Ruska za neuvěřitelných 35 dolarů za barel a prodává nám ji zpět v provedeném arbitrážním schématu. Ruští producenti ropy jsou o krok před našimi sankcemi. Evropa právě uvalila nejpřísnější sankce na ruskou ropu, ale přepravci a rafinérie dostávají ropu na trh tím, že zakrývají její původ. Některá paliva, o kterých se předpokládá, že jsou částečně vyrobena z ruské ropy, byla minulý měsíc vyložena v New Yorku a New Jersey. Náklad byl dopraven přes Suezký průplav a přes Atlantik z indických rafinérií, které jsou velkými odběrateli ruské ropy. Podle záznamů o přepravě, údajů Refinitiv a analýzy helsinského thinktangu Center for Research on Energy and Clear Air, Indické dovozy raketově zrostly na 800 000 barelů denně od začátku války ve srovnání s 30 tisíci barelů denně dříve, podle údajů společnosti Kplér o komoditních trzích. Rafinérie vlastněné indickým energetickým gigantem Relais Industries nakoupila v květnu sedmkrát více ruské ropy ve srovnání s předválečnými úrovněmi. Společnost Relines si pronajala ropný tanker pro přepravu nákladu alkylátu benzínové složky, který 21. dubna odplul z nedalekého přístavu Síka bez plánovaného cíle. O tři dny později aktualizoval své záznamy o přístav v USA a odplul tam, přičemž svůj náklad vyložil 22. května v New Yorku. Pravděpodobně se stalo, že společnost Reliance převzala zásilku ruské ropy se slevou, zušlechtila ji a poté produkt prodala na krátkodobém trhu, kde našla kupce ve Spojených státech, řekl Lauri Milivirta, hlavní analytik Centra pro výzkum energie a čistého ozduší. Společnost Reliance na žádost o komentář nereagovala. Její finanční ředitel, Skinkach, Venka Tachary na briefingu 6. května řekl, že společnost minimalizovala náklady na suroviny tím, že hledá arbitrážní barely. Indický export ropných produktů, podpořený levnými ruskými dodávkami od začátku války, prudce vzrostl. Denní zásilky do Evropy vzrostly ve čtvrtletí o třetinu a do Spojených států o 43 a 40 jsme opravdu hlupáci světa. Před námi je příspěvek z České věci. Strany pěti koalice už ukrajinizují i Popelnice. Ukrajinci tu mají zůstat navždy. Od prvního dne ukrajinské krize ukrajinská vláda Petra Fialis ODS otevřeně mluví o tom, že váleční uprchlíci tu zůstanou už navždy. Nic na tom nemění ani údajná vítězství ukrajinských vojsk a západních jednotek dobrovolníků, kteří by podle mainstreamových médií už měli stát někde na předměstí Moskvy. Jelikož stejný proces vidíme i v Polsku a na Slovensku, tak není pochyb, že je řízen centrálně. Nyní je tento příkaz zahraničních pánů rozpracováván i do detailů. Pražské popelnice na sběr tříděného odpadu nyní mají názvy i v ukrajinštině. Proto je na místě se ptát, kdy proběhne ukrajinská prák tedy pochod ukrajinských homosexuálů a lezeb. Nechají si Češi Ukrajiny zaci své země líbit? Problém nejsou Ukrajinci, ale ti, co je sem nalákali. Na to nesmíme při řešení problému naší země zapomenout. Zhruba za půl roku budeme mít prezidentské volby. Tak si dáme něco z této oblasti. Nedávno jsem tu hovořil o osobě, která se rozhodla kandidovat na prezidenta či prezidentku České republiky. Úmyslně neříkám pohlaví, abych to té osobě nepošpatnil u těch, kteří neví, co jsou, i když ona patří do té globalistické tlupy, která tyhle uchylnosti podporuje. Takže jméno snad postačí. Danuše Nerudová. Následuje komentář z Hrotu. Kauza Brněnské Mendelovy univerzity, o níž Hrotu už podrobně informovali, kdy tamní provozně ekonomická fakulta rozdávala doktorské tituly překladovým plagiátům, a za nezvykle krátkou dobu je už dobře známa. Fakulta dělala psí kusy v době, kdy celé univerzitě šéfovala Danuše Nerudová. V mediálním prostoru uznávaná ekonomka, která se rozhodla stát prezidentkou, pevní prezidentka naděje na lepší časy hlásá ve své kampani. Jenže ve víru posledních událostí by mohl být slogan doplněn: Pevní prezidentka s máslem na hlavě. Akreditační úřad totiž nově rozhodl, že v Brně to vážně nebylo vůbec OK. Škola chybovala tak moc, že přišla o institucionální akreditaci. A Nerudová přispěchala s komentářem na Twitteru. Protože kandidátka na prezidentku autorovi této glosy v minulosti několikrát kladla na srdce, že si cení důkladného a neskráceného citování, její tweet uvádíme celý. Logický důsledek šetření, které jsem ještě v pozici rektorky iniciovala v momentě, kdy se objevila první podezření, Věřím, že se provozně ekonomická fakulta poučí, k událostem se postaví čelem a akreditaci brzy získá zpět. Co slovo, to perla. Pár věd, které rozčílili nemálo učitelů i studentů na Mendelce. Tweet Nerudové vyznívá, jako by to byla ona, kdo daný skandál odhalil, kdo problém napravil, kde pak. Na chyby jí řízené instituce museli upozornit experti ze zahraničí a v Česku navěc kompetentní úřad upozornil rovněž externí odborník, historik Petr Krojic. Pokud jde o nápravu, tak s ní má nyní dost práce nový rektor, který se funkce ujal týden od propuknutí aféry. Ten asi na rady Nerudové taky není zrovna zvědavý. Nabízí se otázka. Kdo ano? Pokud je takových dost, bude to stačit na zvolení prezidentkou. No jo, no, taková nová česká Čaputová. Titulek Válek oznámil, jakou hrůzu podle instrukcí Big Pharma pro nás nachystal. Multiočkování a respirátory na podzim – Čtvrtá, pátá a další dávky opakovaně až do posledního Čecha. Teď jde skutečně o přežití. Oni nebo my. Kdo koho odstraní dříve? Tímto titulkem mě CZ-24 upozornil na to, co nás čeká. Očkování a respirátor to nás čeká na podzim letošního roku. Čtvrtá, pátá a další dávky nás čekají opakovaně na přelomu jaro, podzim, dokud virus nezmizí. Vlastimil Válek oznámil své priority během předsednictví v Radě EU. Tak určitě. Takže tečka byl hoax alež. A pokud mi nevěříte, tak si poslechněte samotného velikého Válka. Ty jeho hluboké myšlenky lze dohledat na YouTube. Ty očkování jako prevence závažnému a smrtelnému průběhu onemocnění, respirátor jako prevence šíření toho onemocnění a vlastní nákazy. Tyto dva kroky jsou klíčové. Toto nás čeká na podzim a my bychom chtěli, aby Evropská unie ty pravidla sjednotila, aby udělala jednotné doporučení a ono už se to postupně děje. Pro evropské občany chceme, aby čtvrtá dávka, pátá a další dávky, které opravdu, dokud virus nezmizí, tak jako u chřipky, budou muset být každý přelom jara podzimu, aby tyto nové dávky byly vždycky provázeny s tím, že budou reflektovat ty nové mutace nebo rekombinace viru. Tak jste to slyšeli. Tak naplánováno jest, teď už jen zajistit postři z letadel. Když jsme na svobodném rádiu v Loni, ale i letos, hovořili o páté, šesté a dalších vlnách očkování, tak jsme byli nazýváni antivaxery, konspirátory a bůh ví čím ještě. Dokonce jeden ze světků covidových nazval ty, kteří se nechtějí nechat opíchat idioty. A ejhle, měli jsme pravdu. Co dodat? Klíčová je provize. Jistě, pane ministře. A teď přijde ještě jeden příspěvek, ve kterém bude použita audionahrávka. Mám tu skrytou pravdu, která uveřejnila následující. Drž ústa, český odpade. S vašimi penězi si mohu dělat, co chci. Jsem premiér. Neuvěřitelná drzost ukrajinského premiéra, Fialy, který nám bere peníze, tak prý nám hodil kost 100 miliard. A to je i součást rozpočtu pro Ukrajinu. Nebo pro Ukrajince. A je to tajné, neoddělitelné. To vážně není vlastizrada, pane prokurátore. Všimněte si prosím, Poslankyně Maříková se ptá na korupci, zda někomu nezalezly peníze za nechty jako lidem z vládních starostů, kde už se zatýká, a jak to ukrajinský premiér Fiala, český samozřejmě není, o Čechy se nestará, nebo jenom jako bokovku, tak jak to odpálkuje. A vydíjat maminkami s dětmi, když se ptáme na korupci, je prasárna. Hlubučka ze starostů odvíta Rakušana a jeho partu už policie pozatýkala a to jsou jenom malé rybidle toho, jak se tajně odesílají peníze někomu někam a nikdo neví kam a komu zůstaly zanechty. Jak můžeme vědět, že miliarda neskončí u Zelenského rodiny v Izraeli, miliarda u rodiny Fialů a Rakušanů z Kolína a vojenské výrobky neposíláme gratis na Ukrajinu? Toto není obvinění, ale názor a úvaha, protože se tak děje, než policie začne zatýkat, a na Ukrajině je to normální. Samozřejmě, takto explicitně nikdo nic neřekl, ale z fialova vyhýbání a ironii to přímo teklo. Nepomáháme chudákům proti válce, protože většina Ukrajinců už dnes do České republiky jezdí pro peníze, za prací a na výlety, které platíme ze svých daní už se rozčilují i v Německu na ukrajinskou dávkovou turistiku. Státníci se jezdí bavit do Kieva a jezdí si vesele na výlety po Ukrajině. Proč Macron s Johnsonem, Uršou von der Leyen a Fialou s Černochovou nejedou na Donbas povzbudit obyčejné vojáky z Ukrajiny, ale se smíchem se producírují po místech, kde lidé o válce skoro nevědí? Nikdo z nás neprotestuje proti pomoci zoufalým civilistům z bojové zóny, ale proti korupci a zneužívání nebo dokonce vydírání typu starostů, kde jejich vůdce dokonce ministr vnitra a není možné peníze dohledat. Premiér to tají. Je to další hlubuček? Takže otázka závěrem. Kdo předloží vyučtování, komu za nechty peníze uvízly, a kolik stály zbraně, které Zelenský nazval tak hanlivě, protože údajně ani nefungují. Já vám teď pustím zvukový záznam videa, které ten článek doprovází. Vím, že poslouchat ukrajinského předsedu vlády toho času ve Starkovce Fialu se jeví jako nadlidský úkol, který navíc může posluchači přivodit zdravotní potíže. Ale prosím, poslechněte si to, abyste si udělali přesnější obrázek o tom, kdo se tváří jako český premiér, když odpovídá na dotazy poslankyně za SPD Karly Maříkové. Prosím, paní poslankyně. Děkuji za slovo, paní místo předsedkyně. Vážený pane premiére, včera tady online vystoupil prezident Ukrajiny, kde žádal o další podporu a další pomoc. A já se tedy ptám, jak velkou pomoc jsme jako Česká republika poskytli Ukrajině od samého začátku válečného konfliktu. Kolik bylo na Ukrajinu vyvezeno pohoných mod a v jaké finanční hodnotě, kolik zbraní jsme odvezli na Ukrajinu a v jaké finanční hodnotě. Poskytli jsme jako stát také finanční pomoc, pokud ano, kolik a víme vůbec, na co byla použita. A pokud jsem se tady o ničem nezmínila, tak co dalšího jsme poskytli? Děkuji. Děkuji, paní poslankyně. A nyní po přednesení otázek zareaguje pan předseda vlády se svou odpovědí. Prosím, ujměte se slova. Děkuji, paní poslankyně, za tu otázku. Samozřejmě, že Ukrajině pomáháme a děláme to, z dobrých důvodů, protože jednak je to správné a spravedlivé pomáhat Ukrajině, která je napadena ruskou agresí a která se brání proti přesile a kde dochází k neuvěřitelnému utrpení lidí. Vidíme to skoro každý den, nebo můžeme se na to podívat skoro každý den, bohužel. A je to země, která trpí a. Je tam spousta nevinných lidí, kteří prostě musí utíkat, aby si zachránili svoje životy a těm všem různým způsobem pomáháme a je to správné. Česká republika patří i k těm zemím, které pomáhají vojensky nebo pomáhají s dodávkami zbraní a vojenského materiálu. Děláme to v podstatě od počátku toho konfliktu a nebo této agrese. A budeme v tom i pokračovat. Ty konkrétní částky vám říkat nebudu ani nebudu v tuto chvíli potvrzovat. Samozřejmě, že se objevují informace, že jsme vyvezli materiál ve výši 3,7 miliardy korun a tak podobně. Ani nebudu teď říkat jednotlivé typy toho vojenského materiálu, ale mohu samozřejmě říct, že to je od lehčí munice až po těžkou vojenskou techniku. A nebudu to dělat z bezpečnostních důvodů, i z toho důvodu, že pomáháme straně, která je napadena, která je ve válce, která je ohrožena a já podrobnějšími informacemi nechci v tuto chvíli ohrožovat ani ty české občany kteří tuto pomoc nějakým způsobem zajišťují a podporují. Důležité také je, že nepomáhá jenom stát, ale že pomáhají i občané. Že občané sami se účastňují sbírek, které jsou přímo určeny na pořízení vojenské techniky a že tímto způsobem byly vybrány 100 miliardy, respektive více než miliarda. Korun. A to taky ukazuje, že česká společnost si dobře vnímá tu potřebu pomáhat Ukrajině. Chápou, že Ukrajina bojuje nejenom za svoji nezávislost, ale bojuje i za naši bezpečnost a naši nezávislost, a proto, ta, tu potřebu je, proto je potřeba, abychom jim pomáhali. Pokud jde o některé konkrétní věci, tak. Prostřednictvím programu Medevák a pomoc na místě poskytuje vláda zdravotně humanitární pomoc na Ukrajině. Celková dosavadní částka vynaložená v těchto programech ministerstva vnitra je 130 milionů korun. V rámci programu pomoc na místě jsme poskytli čtyři peněžní dary mezinárodním organizacím, každý ve výši 25 milionů. Korun. To, co je ale také důležité, je pomoc, kterou poskytujeme lidem, kteří uprchli z Ukrajiny před válkou. Jsou to většinou maminky s dětmi. My jsme už na našem území poskytli dočasnou ochranu 376 000 lidí, jenom abych doložil ta čísla. Nebo to čísli to, co jsem teď řekl, z dospělé populace, jde hlavně o ženy: přes 72%, dětí tvoří 37%. Souběžně ale ti, kteří už se mohou vrátit, tak se také zpátky do země vracejí a hlavně přes 74 tisíc Ukrajinců se díky tomu, jak jsme nastavili ten systém, už může. Podílet na našem pracovním trhu, mají práci, a to také znamená, že odvádějí příslušné prostředky do našeho sociálního a zdravotního systému, což je také důležité. A ten počet bude narůstat. A z toho je jasně vidět, že ti lidé utíkají proto, aby si zachránili život a v první chvíli, kdy mohou, tak nevyužívají naše sociální systémy, ale snaží se, postavit na vlastní nohy a vrátit naší společnosti to, co jim svou otevřenou náručí svým přijetím, přijetím dala. Děkuji a je očividný zájem o doplňující dotaz. Prosím, paní poslankyně. Děkuji za slovo. Vážený pane premiére, můžete mi říct, co je tajného na těch částkách? To nejsou finanční prostředky vaše nebo vaší vlády, ale tohoto státu, občanů České republiky. A myslím si, že nejen my, ale i oni máme, mají právo vědět, jak velkou finanční pomoc jsme poskytli Ukrajině, protože se disponuje s jejich finančními prostředky. Částkou nikoho neohrožujete, to si úplně nemyslím. Proč se na to ptám? Stoupají ceny energií, potravin, inflace roste, vaše že vláda podporuje sankce, které nás vedou do chudoby a energetické krize. Vaše koruna 50 nelitr ani benzínu a nafty není ani vidět. Takže by mě zajímalo, čím vlastně, čí zájmy hájíte. Jestli to je Ukrajiny nebo občanů České republiky. Protože do krize se propadá i střední třída. A pak tady budeme mít jen bohaté a chudé a dopadneme, jak v rozvojových zemích. To jsou samé balíčky, deštníky, ale ve finále nepomáháte nikomu. To byl doplňující dotaz a pan předseda vlády využije svou možnost zareagovat. Prosím. Ten základní problém, který v té vaší uvaze je, že když pomáháme Ukrajině nebo Ukrajincům, kteří sem utíkají, aby si zachránili svoje životy, takže to je proti zájmu českých lidí. Je to naopak. Samozřejmě, že je to v zájmu naší země a našich lidí. My Musíme pomoci těm, kteří si chtějí zachránit svůj život, musí si zachránit svůj život, nejdou sem jako šťastní. A my je prostě přijímáme, protože nevím, kdo by z vás, když mu před domem zazvoní maminka s dítětem, která přišla o všechno, že by jí nepomohl. No, tak asi málo kdo. A my jako Český stát jim samozřejmě taky pomáháme. Já jsem vám na konkrétních číslech a příkladech ukázal. Jak to s tou pomocí a jak rychle se tito lidé dokáží postavit na vlastní nohy. Ano, nakládáme s penězi českých daňových poplatníků, jsme si toho vědomi, já o tom opakovaně mluvím, proto taky nerozhazujeme peníze, jak tomu tady bylo v minulosti, ale nakládáme s nimi opatrně. A pokud se ptáte, co děláme pro české občany a chcete to srovnávat, což já teda srovnávat nechci, protože i to je pomoc českým občanům, tak. Vám jenom připomenu ten deštník proti drahotě, ze kterého zjistíte, že vláda poskytla na pomoc lidem ze státních prostředků, lidem, kteří mají potíže s cenami energií, s cenami potravin, s inflací více než 100 miliard korun od začátku tohoto roku. A to si můžete potom srovnat s těmi částkami, které jsme třeba poskytli. Na to, co vy chcete oddělovat, to znamená pomoc Ukrajině a pomoc uprchlíkům. Já to oddělovat nechci, protože i toto souč je součástí toho, jak zvládáme dopady války na Ukrajině a to, abychom dobře zvládli uprchlickou vlnu, která nemá v Evropě obdoby, to je náš úkol a Čas. ten úkol děláme Čas. nejenom v zájmu celé Evropy a Ukrajiny, ale je... především v zájmu České republiky. Omlouvám se. Omlouvám se. Děkuji, prosím, nedržování času. Krátce před závěrem tu mám pro vás jednu pozvánku. Ta je na setkání příznivců Nové republiky, která se koná v sobotu 25. června od 14. do 18. hodin v Praze na novotného lávce číslo 5 v sále 217. K aktuálním tématům promluví členové redakce a také Petr Hampl, Jiří Kobza, možná i Jaroslav Doubrava, Ivan Vyskočil, Stanislav Novotný a možná i já a další. Na setkání si můžete koupit knihy z vlasteneckých vydavatelství. A pozor, Pohoštění je zajištěno. Takže organizátoři se na vás těší. Za redakci webu Nová republika jsou to europoslanec za SPD, doktor Ivan David, spisovatelka Lenka Procházková a dokumentarista Václav Dvořák. A těm, kdo by nevěděli, kde se Novotného holávka nachází a chtěli tam přijít, jistě přijde vhod informace že novotné holávka je součástí pravobřežního nábřeží Vltavy v bloku domů, na které navazuje Karlův most. Nejbližší zastávka tramvaje se zove Karlovy lázně a je to i co by kamenem dohodil ke stanici metra Staroměstská na trase A. Ačkoliv v nadstavbě, respektive v hodince zvané, co se nevešlo do včerejšího monitoru, to normálně nedělám, nezařazuji historické okénko, nemohu jinak, než připomenout, že dnes je tomu 401 rok od události, která otřásla i tak otrlou společností, jakou byla doba 17. století. Snad i proto tuto připomínku jako memento mori Zařazuj až na konec dnešní relace. V roce 1621, 21. června, došlo k popravě 27 účastníků Českého stavovského povstání na staroměstském náměstí v Praze. Tří pánů, sedmi rytířů a sedmnácti měšťanů. Ta poprava představovala nebývalé krutou tečku za událostmi, které začaly třetí pražskou defenestrací 23. května 1618 a skončily 8. listopadu 1620 porážkou stavovských armád v bitvě na Bílé hoře. Ta bitva byla ale současně rozbuškou a počátkem 30. třicetileté války. A pak si katolická církev na oslavu svého vítězství své jediné dovolené pravdy nechala od Ferdinanda III. roku 1650 postavit poblíž popraviště sloup. Prostě hnus. Ostatně ten hnus, ten symbol třísetleté poroby českého národa pod nadvládou Habsburku, který byl 3. listopadu před 104 lety stržen – nám byl nedávno připomenut tím, že na staroměstském náměstí v Praze byl vstyčen ku spískovce, aby jako falu strčel do výše. Když se tak na to dívám, jako by onoho 15. srpna 2020, kdy tu hrůzu pocákali svěcenou vodou, začala další doba temna pro náš národ. Tak jen doufám, že to zase nebude trvat 300 let. Tím dnešní nadstavba včerejšího monitoru končí. Je mi líto, že poněkud pochmurně. Na tomto místě už zbývá jen připomenout slova amerického filozofa a spisovatele španělského původu George Santayány. Ti, kdo si nepamatují minulost, jsou odsouzeni k tomu jí opakovat. Od mikrofonu studia Kali Svobodného rádia se s vámi do čtvrtka loučí ovšem dálibuch a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.